Přátelé, já vás zdravím. Nyní právě nadešel ten čas, abych vám představil speciální projekt, který se jmenuje Spy. Tento projekt se vytvářel delší dobu, ale takovéto jeho základní testování začalo začátkem roku 2015. Samotný projekt se plně spustil před 3 týdny, ale ví o něm opravdu hrozně málo lidí, spíše o něm ví zatím společnosti, které se již do tohoto projektu registrují. A nyní bych vám ho teda představil i takhle veřejně. Taková ta hlavní masivní kampaň začne ale až tak za 3 týdny, za měsíc, a to formou reklam v televizi, reklama v rádiu, také bude natočený videoklip, a to Rytmusem, čili Patrikem Vrbovským, který se v tomto projektu taky angažuje. Takže taková ta masivní kampaň začne v první řadě na Slovensku, budou i billboardy, televizní reklamy, rádio, hlavně videoklip, a následně se tato reklamní kampaň přesune i do České republiky, Maďarska, Německa, a jsou samozřejmě připravené videa a vše ostatní i v angličtině a v jiných jazykových mutacích. To si za chvilku ukážeme v té samotné kanceláři. O co se jedná? Jde o speciální sociální síť, která má i speciální vyhledávač. Co to všechno dokáže, si ukážeme právě v tomhletom videu, včetně registrace, která je zde zdarma. A vy vlastně zde můžete vydělávat i po té samotné registraci zdarma prostřednictvím toho, že budete přijímat reklamy. Reklamy můžete přijímat jak přímo SpacePy na internetu, tak samozřejmě i na mobilní aplikaci, která je k dispozici, kterou si můžete stáhnout do mobilu, a pak vám vlastně stačí pouze si odkliknout reklamu a máte přičtený výdělek. Je tady samozřejmě i speciální VIP členství, co z něho můžete získat, si ukážeme právě taky v následujícím videu. Takže já vás nebudu s tím zatěžovat, pojďme přímo na to. Tak ještě předtím, než se zaměřím na samotný projekt SpacePy a na tu kancelář, registraci a vše vlastně, co vám tam vysvětlím hodně výdělku, tak bych se chtěl teďka zaměřit na Patrika Vrbovského, protože vlastně na něm je také ta reklamní kampaň založená. Tak Patrik samozřejmě potvrdil spolupráci, je podepsaná již smlouva, takže v tuhle chvíli je to opravdu skutečnost, nejde o žádnou blamáž, takže já si myslím, že je docela dobrý a chytrý reklamní tah, jak tento projekt perfektně zviditelnit. Jak jsem ji říkal, chystá se i klip, který vlastně Rytmus bude naspívávat, chystají se reklamy do televize, reklamy do rádia a samozřejmě nějaké billboardy, takže já si myslím, že ta větší masa těch lidí se právě připojí v ten moment, kdy tyto reklamy začnou běžet, a proto si myslím, že by byla velká škoda nevyužít teďka tady toho časového úseku a zaregistrovat se právě před těmito lidmi, být teda v tom popředí a již tento projekt lidem nabízet. Takovou zajímavostí, perličkou je třeba i to, že vlastně Rytmus si nenechal za propagaci, za klip k tomuto projektu zaplatit, nechce ani kačku, stačí mu úplně, když tam bude mít společnost na Mikiny reklamu. O jakou společnost se jedná, určitě víte, stačí se podívat na Mikinu a všem takovým těm hudebním živlům je to již jasné, o co se jedná, takže toto je třeba jedna z reklam, která již běží na těch stránkách. Vy pokud si tu reklamu tam odkliknete, prohlídnete, tak již jste za to placeni. Takových reklam tam přibývá stále více a více, jak jsem ji říkal, bude vám chodit jak na internet, tak i na mobily. A vy to prostě vždycky jenom prohlídnete a za to jste placeni. Pokud jste registrovaní zdarma, máte za každé zhlédnutí reklamy 0,05 euro. Pokud jste VIP členi, máte 0,1 euro. To je jen tak pro začátek. Pojďme se teďka podívat do té kanceláře. Tak ta samotná kancelář, samozřejmě ta samotná sociální síť s vyhledávačem SpacePy již bez problému funguje, a to ve 4 jazykových mutacích, takže tady nahoře vidíte slovenštinu, angličtinu, maďarštinu a němčinu, takže já to přepnu do slovenštiny. A voilà, máme to všechno slovensky. Nádhera, nám Čechům to určitě nevadí, protože časem tady samozřejmě přibude i ta mutace česká, ale máte tady zde již jasně vše vysvětlené, o co se jedná, čili stačí si pouze kliknout na ten můj registrační link, který vám zašlu, provedete registraci, máte tady vše jasně vysvětleno, včetně afiliát programu, čili není tady pouze možnost výdělku klikáním na ty reklamy, přijímáním reklamy,
ale zde máte samozřejmě možnost získat peníze i z lidí pod vámi, což je velmi zajímavé, to si ukážeme, máme z toho body, máme z toho kredity, kdy hodnota jednoho kreditu se rovná hodnota 1 eura, takže dá se zde opravdu velmi zajímavě začít vydělávat. Pojďme se teda ukázat samotnou registraci. Registrace je zdarma, čili nemusíte zde nic platit, o to nemusíte mít žádný strach, takže pojďme si ukázat registraci. Pokud kliknete na registrační link, který najdete pod tímhletím videem, případě v inzerci, tak vám najde stránka, ve které již v hlavní části vidíte svého sponzora, čili tady vidíte mou maličkost, vám se tady samozřejmě zobrazí ten, pod toho se registrujete, takže okamžitě vidíte, jestli je ten člověk ten správný, který vám poslal ten odkaz, vidíte jeho jméno a můžete se teda zaregistrovat. Já si teďka vypnu kamerku, aby vám to nerušil a projdeme si teda samotnou registraci, vyplnění profilu, protože ten je zde nutný, aby vám ty stránky fungovaly a pak si teda povíme všechno, jak se zde dá vydělávat a co zde všechno vlastně můžete získat a čím je ta sociální síť zajímavá. Takže já nyní teda provedu registraci třeba na mého tatínka, takže dají se zde registrovat, dá se zde registrovat dvoumi způsoby. Pokud jste již nějaká společnost, která zde chce si dát reklamu na nějaký ty své produkty, tak se registruje jako organizace. Pokud jste soukromá osoba, tak škrtnete soukromou osobu. Tak dále zde vypíšete jméno, příjmení, e-mail, heslo, znovu vaše heslo a časové pásmo, čili záleží, odkud se registrujete. Takže my jsme tady samozřejmě Česká republika, tak si dáme Prahu, napíšeme jméno a příjmení, dále e-mail, heslo, znovu vaše heslo. Doporučuji sem dávat určitě velké malé písmena, po případě číslice, dáme souhlasit dále. Tak, nyní jsme byli úspěšně zaregistrováni a pro aktivaci vašeho účtu je potřeba si přejít do e-mailu, takže se tam přesuneme. Jak vidíme, e-mail dojde během chvilky, tak minutka. Pokud by vám nedošel, tak se určitě podívejte do spamu, jestli vám tam nespadnul, ale každopádně je potřeba v tom e-mailu odkliknout ten link, který zde máte, či na ten si kliknete a v ten moment máte vlastně tu registraci potvrzenou a jste již vlastně přímo na stránkách sociální sítě SPY. Nyní je zde teda nutné nastavit si ten svůj status, čili profil, aby vám to všechno fungovalo, takže ten se nastavuje zde, jak máte nastav status. Čili na to klikneme. A nyní si tady zaškrtneme, co tady chceme hlavně vyhledávat, nebo co máte vlastně v plánu, hlavně na co tu sociální síť používat, čili někdo třeba se bude chtět seznamovat, bude to mít seznámku, někdo je třeba fanda do kina, do divadla, někdo jezdí na dovolené, čili tady se to pak dá samozřejmě prohloubit ten zájem, ale to je taková ta základní stránka, čili já si zde dám třeba tatínek rád jezdí nakupovat, tak si tam tady, že chce nakupovat. Dále je zde rozšířené, čili zde si můžete pak zadat polohu, kde se nacházíte, je to pak lepší kvůli tomu vyhledávání. Můžete, nemusíte, já to doporučuji, protože je to pak kvůli tomu vyhledávání opravdu lepší, ale můžete si to nastavit samozřejmě později. Takže velmi jednoduše, tady jak máte zadejte adresu, tak si tam nastavíme adresu. A dáme si tam třeba takhle, dáme nastavit status a mělo by to být OK. Tak, dále jdeme do můj profil a v mém profilu teda nastavíme si fotografii, klikneme na upravit, vložíme fotku. Takže já mám fotku tačky tady, takže si ji tam dám pěkně, můžete si ho řezat, pokud chcete, můžete, nemusíte, já dám uložit. Tak, to je v pořádku. Nyní doplníte informace, muž, žena, kdy jste se narodili, takže si to můžete nastavit, nebo tady přímo napsat.
Takže já to napíšu tady, je to jednodušší. A měsíc a rok. Tak, zvolíte národnost, čili to je jednoduchý, Čech, Slovák, Němec, Maďar a samozřejmě to tady bude ty národnosti, pak se určitě ti lidé registrovat i z jiných zemí. Tady dáte, jestli jste svobodný, anebo zadaný nebo nezadaný a samozřejmě vaše telefonní číslo. Poté to všechno dáme uložit. Vybereme si jazyk prostředí, čili určitě slovenštinu zatím, dáme opět uložit. Vypíšeme adresu, čili ulici, město, stát. Opět to dáme uložit. Pokračujeme dále, čili moje hobby. Čili tady si teďka nám píšete to, co vás zajímá, takže taťku třeba zajímá fotbal, zajímá ho hokej, zajímá ho cestování, čili zde teďka vypíšete vše, teda, co vás zajímá. Na základě toho vás budou teda i pak třeba nějací lidé kontaktovat, kteří se s vámi budou chtět seznámit, pokud budete stát o seznámení, nebo na základě toho vám bude chodit i ta inzerce, takže určitě sem dejte to, co vás nejvíc zajímá. Určitě sem nedávejte všechno, ale opravdu to, čemu rozumíte, o co máte zájem. Tak dále, co ovládám, čili opět si napíšete, co teda vy ovládáte, čili v případě tatínka je to třeba foto, video, dále spisovatel, novinář, tak dále. To si pak můžete i časem doplnit, jak se domluvím, čili napíšete zde jazyky, které ovládáte a opět se dáme uložit. Tak, další věc, pokud máte stránky na Facebooku, na Twitteru nebo někde jinde, tak si sem tu stránku vložte, čili ten odkaz těch vašich stránek, jak ten jednoduše najdete, když se přihlásíte k sobě na Facebook, na zeď, ale ten odkaz máte vlastně tady nahoře, čili ten si skopírujete, následně teda vložíte. Dáte uložit, následně nějaké info o sobě napište, čili třeba jednoduché, pokud jste svobodný, jsem svobodný, mám takové zájmy, třeba mám rád film, nebo rád bych se s někým seznámil, nebo podnikám, zháním někoho, co vás napadne, prostě něco, co by vás charakterizovalo, co by vás ostatním přiblížilo. Čili pak si i ten text můžete všelijak označit, dát si ho do jakého chcete textu, zvýraznit, tak dále. Čili to si s tím můžete pohrát. Dáte uložit a v tento moment by mělo být vše nastaveno. Vidíte, že profil byl úspěšně nastavený, takže když jdu na hlavní stránky, tak by mělo být všechno OK. Tak, další věc teda. Vidíte zde body, kredity, vidíte zde tu hlavní stránku, vidíte zde takovýhle lupu, vyhledávač, čili tady, když na to kliknete, tak vidíte ve svém nejbližším okolí od toho vašeho zadaného místa, kdo je zde již zaregistrovaný, čili vidíte zde i mě. Toho člověka si tak dále můžete rozkliknout, můžete si ho přidat již mezi přátelé, čili můžete dát tady přidat do oblíbených. Následně tady u toho člověka také vidíte, jestli už má zaplacené premium členství, čili stal se VIP členem, nebo jestli je zaregistrovaný free, čili zadarmo. Ty lidi samozřejmě můžete vyhledávat na základě toho, že si zadáte status do kolika kilometrů, všechny hledat. Ale jak vidíte, lidi začínají pomalu přibývat, začíná být o to zájem. Hlavně si s těma lidma můžete jít bez problému psát, když dáte do zprávy, můžete již tomu danému člověku napsat, jak na Facebooku, čili perfektní. Vše vlastně zde máte takhle jednoduše názorněné. Tak, organizace, čili pokud se už zaregistruje sem organizace, tak tady již vidíte organizace, které zde mají dané reklamy. Vidíte, že jich opravdu přibývá.
Tyto organizace si také můžete velmi jednoduše najít, to je na mapě, když kliknete na mapě, pak záleží o tom, jak si to nastavíte, čili vám budou chodit ohledně tady těchto společností různé nabídky i na internet, na mobil, když tu nabídku si přečtete, jste za to placeni. Dále třeba pro VIP členy tam bude možnost získávat zajímavé slevy, v případě můžete třeba, vám to hodí, když pojedete třeba na dovolenou do Řecka, bude fungovat už i Řecko, a vy si tam hodíte tu mapu vyhledávač, tak vám to třeba najde české, slovenské restaurace v tom vašem okolí, kde se zrovna nacházíte, a hodí vám to třeba pro VIP členy. Máme tady třeba kafičko zdarma, nebo bude tam nějaký koncert nějaké skupiny, která zde bude připojená, bude tam mít třeba vstupné zdarma, což třeba připravuje Rytmus, že pro VIP členy, kteří budou ve SpicePy, tak budou mít třeba slevu na koncert 50% a tak dále. Nebudu předbíhat, spousta takových těch společností a i klubů hudebních, různých festivalů hudebních a tak dále se chystá, restaurace, bude to spousta. Je tady zajímavý, když jdu do té hlavní stránky, kliknu si zde ještě, tak já si teďka skočím na svou stránku, protože já už jsem VIP člen, takže mi se tam znázorně teda již všechno přehledně, včetně registračního linku. Pokud vy nejste VIP člen, nemáte to premium členství, tak bohužel nemůžete registrovat s tím, abyste získávali z lidí kredity, a jak už jsme si říkali, jeden kredit 1 euro. Ale pokud se chcete stát VIP členem, což každému doporučuji, tak k tomu vám řeknu akorát teďka tu základní informaci. VIP členství se platí navždy, pouze jednou, čili neplatíte ho měsíčně, ročně, nic takového. Co to obnáší? Pokud jste free člen, tak můžete používat vyhledávač, chatovat, můžete posílat placené zprávy, a pokud vy přijímáte zprávy, tak máte odměnu z té přijaté zprávy, z té reklamy 0,05 kreditu za zprávu, a už jsme si řekli 0,05 kreditu rovná se 0,05 euro, čili jeden kredit je 1 euro, čili 0,05 je 0,05 euro. Čili velmi zajímavý. Pokud jste ale free VIP člen, teda ne free, ale VIP člen, tak máte samozřejmě to stejný, akorát, že zde již vyděláváte za přijmutí té reklamy 0,1 euro. Dále získáváte ten afiliát kód a máte vlastně již provize za šíření tohoto projektu. A to je velmi zajímavé, tam si ukážeme, jakým způsobem můžete si vydělat velmi zajímavé částky. Každopádně to VIP členství, které máte navždy, říkám opět navždy, opravdu zde již nic více platit nikdy nemusíte, ani ročně, ani měsíčně, stojí 9,99 euro. Čili pokud se tam přičte DPH, tak vás to vychází na nějakých 12 euro, což je, si myslím, tím, co získáte, opravdu minimum. Ukážeme si, jak se vám tyto peníze rychle vrátí. Opravdu stačí zaregistrovat 2-3 lidi, máte to zpět, takže ukážeme. Pojďme na to. Placení můžete platit přes PayPal, anebo zaplatit přímo platební kartou, takže opět velmi jednoduché. Odsouhlasíte si podmínky, kliknete, ukážeme si třeba PayPalem, když kliknu na PayPal, tak mi to přesměruje samozřejmě na PayPal, moji peněženku, tam již provedu tu platbu, tím, že se přihlásím, potvrdím, platba se pošle, je to rychlý. Pokud nemáte PayPal, tak jednoduše napíšete číslo karty, dokdy je platná ta karta, píšete CVV, co jsou ty 3 čísla ze zadní strany karty, dáte zaplatit kartou. V ten moment jste VIP členem a zobrazí se vám teda stránka ještě v trošku jiném formátu, pojďme si ukázat. Takže já jsem skočil k sobě do účtu na svou sociální síť, takže tady vidíte, že já už tady to premium nemám, ale mám tady QR kód, který se používá vlastně, že si ho fotíte na mobil, v ten moment je někdo zaregistrovaný, nebo můžete někomu ten QR kód poslat. Tyto QR kódy jinak budou také, pokud bude třeba restaurace, bude tam mít na dveřích tento QR kód a bude mít třeba pro VIP členy SpicePy třeba tu večeří zadarmo, nebo večeři, nebo nějakou akci zadarmo, nebo bude tam třeba sleva 40% a člověk nebude VIP člen,
tak stačí pouze si vzít mobil, tady ten kód si ofotit, zaplatit VIP členství a v ten moment vlastně to máš všechno ty slevy, po případě to jídlo zadarmo, takže o to je to zajímavější. Stejně tak třeba budou vstupy do klubu, čili budou plakáty, nebo to bude přímo na těch dveřích, stačí si to opět ofotit, pokud nejste už VIP člen, opět se velmi rychle tím VIP členem stanete. Čili funguje to opravdu skvěle, je to už odzkoušené, všechno bez problémů šlape. Pokud vy teda si chcete někoho zaregistrovat, už jste VIP člen, tak velmi jednoduše můžete v pohodě přes Facebook, čili dáte si jenom zveřejnit, ale lepší tady to pozvěte přátelé, čili tady si už můžete o tom něco napsat, pozvat, ale zde asi to nejdůležitější, co každého zajímá, tak jsou zde link pro zaslání zájemci, čili tady, jak máte kód, tak stačí pouze kopíruj link. V ten moment se vám tady ukáže ten váš link k registracím těch vašich zájemců, takže tady ten jim posílejte a máte vlastně ty zájemce. Pak tady máte body, kolik máte počet bodů. Tady vidíte, že já jsem si dneska už odklikl první reklamu, tak už mám načtený 0,1 euro, čili 10 eurocentů. Tady mám za rok kredity. Na to, když kliknu, tak tady máte přesně popsané teďka, kolik získáváte z affiliate provize. Čili velmi zajímavé. Za každého člověka pod sebou získáváte jako premium člen 1 bod a takže máte první řadu. Za toho člověka, který on přivede, máte také 1 bod, který se vám načítá. Takže získáváte vlastně body, které se rázem mění v kredity. To si ukážeme za chvilku. Dále, pokud jste samozřejmě VIP a registrujete free člena, tak za každého registrovaného, který je free, získáváte taky bod, ale v moment, kdy se mu změní časem premium členství. Čili on si to za chvilku rozmyslí, řekne si, kruci, těch 12 euro to není žádná hrůza, nemusím tam už nikdy nic platit, můžu to jenom získávat. Když uvidí tu reklamu v telce, tak určitě s časem ten názor změní a to členství si zaplatí. Takže za každý bod dále získáváte kredity a tyto kredity, jak už jsme si řekli, můžete mít za peníze a jak jsme si řekli, tak 1 kredit rovná se 1 euro. Takže můžete tady získat velmi zajímavé peníze. Pojďme si ukázat teda tabulku, jak to vypadá. Jinak funguje to do 10. řady až. Čili opravdu tady můžete získat velmi zajímavé sumy. Tak, pojďme kouknout. Stačí, když zde kliknete opět vlevo, tady na ten symbol, Spy, rozkliknete a dáte si tady zobrazit kariéru. Tak se na to rozklikneme a máme tady okamžitě tabulku. Takže tady vidíme body a kredity za body. Čili pokud zaregistrujete 0 až 5 lidí, z každého máte 2 kredity. To znamená, při 5 lidech máte již 5x2 10 kreditů, což znamená 10 euro. Teď jsme si říkali, že ty body se samozřejmě načítají i z lidí pod váma, takže pokud vy jste třeba zaregistrovali 1 nebo 2 lidi a oni už zaregistrovali, dejme tomu 10 lidí, tak vy samozřejmě již máte z nich 10 bodů a plus třeba své 2 body, takže už máte 12 bodů, už máte vydělaných 12 euro a vlastně už máte zaplacený ten svůj vklad, to VIP členství, které jste si zaplatili navždy. Takže okamžitě máte vráceno vše a už pouze vyděláváte. Tady pak vidíte, jak to jde opravdu ta kariéra velmi zajímavě, čili pokud vy zaregistrujete 6 až 20 lidí, teda 6 až 20 lidí, no to můžete zaregistrovat třeba opravdu jenom jednoho, ale pokud někoho schopného a ten registruje dál, tak se vám načítají ty body z lidí, které vám přivede a tady už pokud máte 6 až 20 bodů, tak máte z každého bodu už 3 kredity, to znamená 3 euro. Od 21 lidí už máte 4 kredity za bod, čili 4 euro. Takže tady už ty částky opravdu narůstají. Pokud si to čtete jednoduše, takže tady třeba máte 21 bodů,
krát 4, jo, tak to už je 44 euro a dejme tomu, že jste opravdu přivedli jenom 2 lidi a oni přivedli lidi, tak to máte už jenom 100. Tady, jak vidíte, to pak jde už opravdu geometrickou řadou. Já věřím tomu, že určitě za chvilku to bude mít více než 1 milion uživatelů. Na základě toho, jak se spustí ještě další reklamní kampaň v té televizi, v rádiu, na billboardech a začne se to postupně přesunovat ze Slovenska do České republiky a do jiných zemí, tak to bude velmi zajímavé. Tak, z tohohle teda vědu. Ukážeme si, jak se vyplácí provize. Je to velmi jednoduché, vyplácí se na peněženku PayPal, stačí na to pouze kliknout, jakmile máte dostatečný počet kreditů, což zde je od 20 kreditů, můžete požádat o výplatu na PayPal peněženku. Jinak s PayPal peněženkou je všechno samozřejmě domluvené, všechno funguje bez problémů, smlouvy podepsané, takže zde nemusíte mít o nic strach. Další taková zajímavost, co zde je, určitě si klikněte na ten otazník a máte zde již videa, které zde naběhly nedávno, kde máte vše velmi jasně a stručně vysvětlené. Jsou zde videa již v angličtině, s titulkama, tak samozřejmě bez problému si to můžete projít, je zde opravdu vše podrobně vysvětlené, stačí se na to pouze podívat. Čili já tady třeba namátko rozkliknu tady tohle, vidíte zde video je v angličtině, otitulkované. Toto je to úvodní video, ten Spy Rap, čili tady na tohle třeba bude za chvilku, tady přibude i video toho Rytmuse. Tady máte návod podrobný, tady máte představený profil a to prémiovém členství, co vám to všechno přinese, jak je to s těmi placenými zprávami, jak je to se statusem a s afiliátem programem, veškeré nastavení. Čili máte tady komplexní návody, takže stačí se na to podívat, prostudovat, uvidíte, že to opravdu stojí za to a že se máme na co těšit, že tento projekt, tato sociální síť, která je zároveň vyhledávačem, je opravdu něco, co tu chybělo. Já původně, když jsem tohle dostal nabídkou, tak jsem si říkal, šmaria, jenom zase ne nějaká sociální síť, těch máme spoustu, ale když jsem do toho šel hloubět a zjistil, co to vlastně všechno nabízí a že to funguje a že žádná taková sociální síť zde není, která by vám to mohla poskytnout ty všechny možnosti a nabídky, které to má, tak je to opravdu unikátní a myslím si, že se to velmi rychle rozšíří do celého světa, takže by byla škoda této příležitosti nevyužít a stát opodál a pak se třeba přihlásit až třeba po měsíci, po 2, po 3, když uvidíte, že to funguje, uvidíte reklamy v televizi a pak teprve se do toho připojíte. Takže, co k tomu ještě tak ve stručnosti dodat? Takže, jak už jsem říkal, ten projekt se vytvářel delší dobu. Spustil se to zatěžkávací testovací období začátkem roku. Teď v této formě, co vidíte, se to stále teďka zdokonalovalo a ta zátěž se testovala teďka 3 týdny. V tento moment už všechno jede bez problémů, čili můžete se přihlásit, registrovat lidi, můžete na tom začít vydělávat. Dále, pokud se zde zaplatí to členství, těch 12 euro, tak ze všeho, co se zde vydělává, čili z toho členství, tak si společnost nechává pouze 2 eura. A 80 euro z tohoto výdělku dává zpět do té sociální sítě, čili z toho my máme výplaty. Čili to je velmi zajímavé. Další zajímavá věc, co zde je, tak pokud vy si sem chcete vložit jako společnost reklamu, tak za znázornění reklamy zde platíte pouze 12 centů za jednu reklamu. Takže můžete samozřejmě i ty reklamy si platit z výdělku, který zde máte, takže velmi zajímavé pro společnosti, není to žádná přemrštěná cena a myslím si, že opravdu spousta společností potom skočí a už skočila, jak jste viděli samozřejmě tady v té ukázce, kterou jsem vám před chvilkou ukazoval. Takže velmi zajímavé, teď si vemte, že ty společnosti, co zde dají ty reklamy a vy si to zase tady odkliknete, tak z toho máte už placenou odměnu, paráda prostě. Tak, co si k tomu říci více, určitě už máme SpacePy už má stránku na Facebooku, takže se do toho můžete kouknout. Tady si rozkliknete tu fotku, tak tady vidíte tým SpacePy Slovensko. Zde vidíte zakladatele, majitele firmy. To je tady ten pán, co má tu modrou košili, jmenuje se Richard Olšovský a je to výhradní majitel firmy, který všechno zde
platí ze svého, nejsou zde žádní investoři. Pán majitel se předtím zabýval realitkami a tak dále, takže finance na to má dostačující a má teďka v současné době docela rozšířený tým, který na tom pracuje. Má také 4 až 5 lidí, kteří se přímo starají o stránky, o chod těch stránek, aby se to nesekalo, aby to všechno fungovalo, čili to programují, čili parádička. Jak vidíte, opravdu se to teprve rozjíždí. Těch premium členů, VIP členů není opravdu mnoho, čili já si myslím, že tento projekt tady chyběl a máme se na co těšit, takže určitě se můžete bez problému zaregistrovat, zatím třeba i jako free, když já bych ho doporučoval využít té možnosti a stát se tím VIP členem. Není to zase žádná hrůza, těch 12 euro. Tak pro tuto chvíli asi z mé strany vše. Jinak samozřejmě, když už máte ty stránky, jste zaregistrovaní, tak si zde můžete nastavit také, jestli chcete být viditelní, kdo vás chce, aby vás viděl, přátelé, nebo chcete být neviditelní. Máte zde zprávy, už si tady můžete odklikat reklamy, můžete si zde nastavit, koho chcete mít za přítele, můžete si zde dopravit profil. Tady se pak odhlašuje, kde máte registrační link, pokud jste si udělali VIP členství, to už jsme si ukazovali, to je zde. Tady ten link, protože je takový nepřehledný, takže tady máte kód do odporučovatele, kopíruj link, stačí rozkliknout a můžete vesele registrovat. Tak, já věřím, že se vám tento projekt líbí, stejně jako mě, že určitě se do něho zaregistrujete. Myslím si, že má to budoucnost. A pokud se to rozjede, což se rozjede, tak se máme opravdu na co těšit a věřím, že spousta lidí si na tom vydělá velmi zajímavé penízky a budou spokojení, protože projekt vypadá opravdu velmi solidně a dlouhodobě. Taková sociální síť s vyhledávačem zde opravdu chyběla a třeba spousta lidí, věřím tomu, to bude třeba používat jako seznámku nebo na flirt a chytne se toho určitě i spousta třeba cestovek, restaurací, hudebních klubů, bude se to rozšiřovat raketově a věřím tomu, že i do celého světa. Takže to je všechno, já vám děkuji za pozornost, budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího videa, mějte se pěkně, nashledanou.